Koaliční špičky řeší, jak zahojit státní pokladnu. Česko je totiž jednou ze nejrychleji se zadlužujících zemí Evropské unie. Letošní schodek sice ministerstvo financí plánuje ve výši 295 miliard korun, podle expertů bude ale na konci roku výrazně vyšší. Jakými kroky státní hospodaření zlepšit, budou odpoledne řešit lídři vládních stran. Místopředseda ODS Jan Skopeček na sněmovním semináři zopakoval, že by se chtěl vydat cestou úspor. Navyšovat příjmy v podobě růstu daní je až poslední možnost. Teď se musíme zaměřit na velmi rychlé úspory. Já vidím největší potenciál v dotačních programech. Konec konců nejvyšší kontrolní úřad ve své zprávě kritizuje jak objem dotačních prostředků, to, co se prostřednictvím dotací přerozděluje, tak jejich efektivnost, která v řadě případů je velmi, velmi nízká. Ta vláda na to jde úplně opačně. Ona potřebuje vybrat více peněz, tak místo, aby se soustředila, aby vybírala více peněz už ze stávajících, existujících daní, to má zefektivnění toho výběru, boj proti daňovým únikům, tak ona zruší jeden z nástrojů k tomu vedoucí, to je třeba EET, a nyní najednou hrozí právě gastru, restauracím a podobně, že jim zvýší DPH. A detaily přidá Nikola Reindlová, která je přímo v Dolní komoře. Nikolo, přeju pěkné poledne. Co jsou ty klíčové návrhy, které připadají v úvahu a kolik by na nich mohl stát ušetřit? Dobré poledne z poslanecké sněmovny. Je to například tolik zmiňované DPH. Podle informací České televize by to mělo být přes 20 miliard korun. Ostatně před malou chvílí jsme to slyšeli od Patrika Nachera. To je věc, která se hodně debatuje, tedy změny daně z přidané hodnoty. Dále jsou tam ale například národní dotace. Tady je ta částka velmi vysoká. To se hovoří o několika desítkách miliard korun. Pak jsou tam ale položky, které jsou, řekněme, nižšího charakteru. Je tam například omezení podpory stavebního spoření. Tam se jedná o 2 až 4 miliardy korun, tam je několik verzí toho, jak by ta úprava měla vypadat. Stejně tak do 10 miliard by pak měla být úspora, by měl být vyšší výběr daně z nemovitosti, která by se měla velmi pravděpodobně zvýšit na dvojnásobek. Pak jsou tam ale i další položky. Školkovné, zrušení školkovného, zrušení slevy na pracující manželku či manžela, nebo také tolikrát zmiňované rušení finančních úřadů, rušení některých finančních úřadů. To jsou všechno záležitosti, které by měly být v rámci toho konsolidačního balíčku a o kterém by právě dnes měly opět jednat koaliční špičky.